Vážení vysocí ústavní činitelé, pane prezidente, vzácní hosté, z domova i z ciziny, dámy a pánové. Předstupuji před vás dnes v den 158. výročí narození zakladatele našeho novodobého státu, prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, abych slavnostně a veřejně před vámi všemi i před všemi občany svým slibem zahájil své druhé funkční období v úřadu prezidenta České republiky. Dovolte mi při této příležitosti říci pár slov. Pár slov proto, že to hlavní jsem před krátkou chvílí stvrdil svým podpisem. Slova ústavního slibu. Beru je vážně. Není to jen formalita, nezbytná k tomu, abych se mohl ujmout svých povinností. Řídil jsem se jimi v průběhu uplynulých 5 let a chci vás ubezpečit, že mi litera a duch prezidentského slibu budou základním kompasem i pro 5 let následujících. Chtěl bych poděkovat oběma komorám parlamentu za důvěru, kterou mi vyjádřili, byť to bylo v netradiční a neobvyklé takzvané veřejné volbě. Ta se ukázala být nepříliš šetrnou vůči volitelům, ale díky ní se nemusím já ani česká veřejnost dohadovat, kdo jak volil. Hlasů, které jsem dostal, si velmi vážím a vnímám je především jako velkou odpovědnost a závazek. Závazek nejen vůči těm, kteří mi při volbě dali svůj hlas, ale vůči politické reprezentaci jako celku a především vůči 10 milionům občanů České republiky. Chci proto ještě jednou ujistit nejen vás ve Vladislavském sále Pražského hradu, ale prostřednictvím televizních a rozhlasových přenosů každého občana naší republiky, že svůj úřad budu i nadále brát především jako službu své zemi a jejím lidem. Chci poděkovat občanům České republiky, kteří mi, ač sami nevolili, vyjadřovali tak silně svou podporu, že to jistě významně přispělo k mému zvolení. Chci poděkovat všem v mé blízkosti, mé manželce, rodině, přátelům a nejbližším spolupracovníkům. Chci poděkovat Občanské demokratické straně, která mne jako svého kandidáta navrhla a ve volbě prosadila. Přestože náš ústavní systém není prezidentský, hlava českého státu má významné pravomoci a prezidentský úřad má v naší zemi tradičně vysokou prestiž a těší se úctě a vlivu. Veřejnost mi po celou dobu mého prvního mandátu vyjadřovala vysokou podporu, navzdory tomu, že jsem nebyl vždy konformní s postoji politických stran, které právě tvořily vládní exekutivu. Pokud to bude třeba, budu tak postupovat i v budoucnu. Současně však platí, a to bych chtěl zdůraznit, že ve využívání možností, které mi ústava dává, budu nadále opatrný a spíše konzervativní. Před 5 lety jsem na tomto místě při stejné příležitosti řekl, že nechci být hybatelem politické scény. Prezidentská volba ukázala, že je třeba v naší politice usilovat o větší svornost a kooperativnost a že je třeba zvyšovat důvěru veřejnosti v náš nepochybně svou podstatou vysoce demokratický systém. O to se společně pokoušejme. Významnou složkou prezidentské aktivity je reprezentace zájmů České republiky v zahraničí na základě důsledné loajality prezidenta především ke své vlastní zemi.
Česká republika je ve světě pozitivně hodnocenou zemí a musíme se, každý z nás, snažit k tomu svou aktivitou v rovině bilaterální i multilaterální přidávat co nejvíce. V každém případě je třeba, aby prezident, vláda a parlament a to je nejdůležitější, v co největším souladu s českou veřejností táhli v zahraniční politice za jeden provaz. Jde nám o spolupráci v Evropské unii, jde nám o silnou transatlantickou vazbu se Spojenými státy, jde nám o dobré vztahy se sousedy a jde nám o aktivní partnerství s dalšími světovými velmocemi a zeměmi. Letošní rok bude přípravou pro naše předsednictví Evropské unie, které pro nás bude důležitou zkouškou, ale zároveň i příležitostí. Musíme obstát nejen po velmi nelehké stránce organizační a technicko-administrativní, ale zejména musíme obstát sami před sebou v úsilí přispět k tomu, aby byla Evropská unie více demokratickou institucí evropských států a jejich občanů, než organizací politiků a jejich úředníků. V letošním roce nás čekají krajské a senátní volby. Pevně věřím, že tyto volby proběhnou důstojně a že volební kampaň svou kvalitou a férovostí dá příležitost k tomu, aby vyhráli ti nejlepší. I kraje a senát jako novější prvky našeho politického systému prokázali svou oprávněnost a výsledky těchto voleb jistě budou znamenat další krok k prohlubování naší politické demokracie. Vážení členové parlamentu, vážení občané České republiky, vážení členové vlády, chci vás na závěr ještě jednou ujistit, že zvolení do druhého funkčního období je pro mne tou nejvyšší ctí a že učiním vše, aby následujících 5 let bylo pro Českou republiku dobrým obdobím. Děkuji vám za pozornost.